To jsou pro nás skvělý zápasy. My jsme hrozně rádi, že tyhle zápasy můžeme hrát, strašně nás posouvají dopředu a i když jsme prohráli oba dva, nic se neděje. A je to fyzický, ten americký hokej, kanadský, to je to fyzický rychlý, takže i my chceme hrát fyzicky a jak říkám, je to pro nás jenom dobrý zápasy. Tam to začalo nějak v obraném pásmu, já jsem vypíchala puk, nevím, a najednou jsem se osvětla prostě na nájezdu a bohužel no. Tak poučíme se z tohohle zápasu, protože ten hokej bude víceméně podobný. Jak jsem říkala, Amerika, Kanada, ty hrajou rychle fyzicky, takže my se chceme poučit z našich hip a soustředit se hlavně na naší hru a hrát taky rychle fyzicky. Byla skvělá, jsem ráda, že tady je hodně lidí a doufám, že přijde hodně lidí na Kanadu a lidi budou chodit dál po celou turné.